Firma Root je na trhu více jak 20 let. Po celou dobu existence firmy se zabýváme pouze IT a jsme IT profesionálové. Mezi naše klienty patří především podnikatelské subjekty, ale také organizace z řad obecních a městských úřadů a také školy. Poskytujeme jim služby, jako jsou dodávky sítí, dodávky serverů, ale především správa sítí a technická podpora. Máme vypracovaný systém servisní podpory, kde garantujeme dohled serveru 24 hodin denně a také garantujeme rychlost servisního zásahu v případě problému. Naším cílem je jednak spokojenost zákazníka a jednak se snažíme o to, aby se zákazník mohl na nás vždycky 100% spolehnout. Staňte se naším dlouhodobým a spokojeným klientem i vy.